Bahenní party dostala předposlední srpnový víkend svému jménu a ani nepříznivé počasí neodradilo účastníky od zábavy. Osvědčený program, tvrdá hudba a především silné stroje hrály hlavní roli na vyhlášeném setkání motorkářů a jejich příznivců. Začalo to před 22 lety, to máme 22. ročník, to jsme byli tenkrát mnohem mladší, ale byly to původně vlastně jenom narozeniny asi dvou nebo tří kluků nebo čtyř možná. No ale sešli se tam taková správná parta, tak nás napadlo dělat to prostě každý rok, tak to. No a to, co je tady teď, to se vyvinulo za dlouhé roky, no. Ještě druhý, třetí, čtvrtý ročník, pořád to byla taková malá akce, pár motorek, táborák, prase pečené, večka piva a tak, no ale až dneska už je to soutěže, lidi z celé republiky, to i ten kreškar je tady proslavený celkem, že tady máme ty závody, ty auta. Takže dneska už je to úplně na jiné úrovni. No. Dneska už jezdí sem, dá se říct, stejní, ale kteří to tady znají a kteří se jezdí rádi. No. Není to tady styl festivalu, nemáme tady nejlepší kapely, jak třeba ve Tvronicích, jo. Tam je to postavené na něčem jiném, ten sraz. Jo. Tam mají lepší pódium, lepší zvuk, lepší kapely, toto je takové spíš party motorkářská opravdu, jo, kde není ta hudba úplně to nejdůležitější tady, jo. Tady máme taky kapely každý den, jo, ale je to spíš takový jako doprovod, no. Tady je to postavené spíš na té, máme výšku, máme tady ty kaskadery na výšce, máme tady ten kreškár, tady ty auta, ty závody a tady tu centrifugu, tady ta motorka, jak jezdí dokola, tak je to tady spíš založené jiným směrem. Tady se setkají lidi, kteří jsou tady, říkám, každý rok, a jsou tady lidi, kteří se setkají jenom tady, že se na jiných akcích za celý rok nesetkají. Takže i když to tady bude úplně stejné každý rok, tak se ti lidi, si myslím, budou jezdit i kvůli těm lidem, nejenom kvůli tomu, že letos je tady taková kapela, ale příští rok jiná, jo, ale prostě každý to tady zná, že je to tady celkem příjemné, a takže si myslím, že tak když to bude pokračovat, tak když jeden rok zaprší, tak se nic prostě pro nás nestane. Za 22 let nasbírali pořadatelé spoustu zkušeností a hlavně si ověřili, jaké body v programu jsou těmi největšími hity. Osvědčenými stálicemi tak bezesporu jsou závody kreškár, soutěže či sobotní výška. Ta se ovšem letos pro nepřízeň počasí nekonala. Co letos rozhodně nechybělo, byla soutěž v pití piva, ve které excelovali jak muži, tak ženy. Ostrý start, 3, 2, 1, teď! Jedu! Wow! Život ze sedla motorky mnohým evokuje svobodu, možnost jet kamkoliv člověk chce. A právě lidé s touto filozofií se sešli v Kosticích, kam se mnozí z nich rádi vracejí. A ani letos zde nechyběli motorkáři od Olomouce. Účastním se velice rád každé party, která je. A letos jsem byl velice překvapený, jak je to tady organizačně perfektně udělané. Akorát bylo škoda toho, že se tak zkrátce byly ty závody, protože všichni byli raz, dva tak rozbití a byli jsme tam jenom půl hodinky, že? A jináč fajn. Co vy a motorka, jaký máte k motorkám vztah, jak dlouhý, je to celoživotní vztah? Jo, jistě, tak jsem už trošku starší, je mi 65 let. Motorky miluju už od malička, ještě když jsem se narodil, tak můj táta si koupil kozího roha, jestli víte, co to je. To byl také ten moped, který se řadil spojkou jednička, dvojka a šlo šlapat s tím normálně. No a tak to pokračovalo a tak dále. Dneska už jsou krásné mašiny. Já mám tam krásného Intrudera, Suzuki, samozřejmě VS-ko. Od kdy se věnujete motorkám? Od 7 let. Od 7 let úplně super motorky, luxus, nikdy mě to asi nepustí. Paráda. A jakou mašinu máte momentálně? Tady tu nádhernou XJR-ku Yamahu. Úplně super. Jak se vám líbí tady na bahení party? Účastníte se pravidelně? Ano, ano, už druhý rok, super, spokojenost. Příští rok znova. Areál rybářské chaty každoročně v tuto dobu přivítá tisícovku návštěvníků motorkářského srazu. Letos jich pořadatelé kvůli horšímu počasí očekávali zhruba 700. Ty účastníte se pravidelně? Ne, já jsem tady poprvé. Jak se vám tady dneska líbí? No dobrý to bylo, akorát to počasí teďka trochu nevyšlo, no tak to balíme, no, jedeme dom. A jaký máte vztah k motorkách? Na jaké motorce jste sem přijel? Fazer Yamaha.
A věnujete se už dlouho motorkám? No tak dřív jsem jezdíval, potom se stavěl barák, spravoval, tak na to nebyl čas, no teď jsem to zase zkusil znova, no. A spokojenost? Jo, pohoda. Bahenní Part je oblíbenou destinací pro motorkáře z celé republiky, kteří sem přijíždějí každý rok a tak se sraz odehrává v opravdu kamarádské atmosféře. Zájem pořadatelů je, aby to tak zůstalo i do budoucích let. Co se tady zlepšilo, tak máme tady trošku lepší zázemí, ta rybářská chata je v mnohem lepším stavu, jo, co se tady o to rybáři tady starají, takže pro ty lidi je to tady mnohem lepší, jak před těmi 10-15 lety, kdy tady byl tady malý plácek a museli jsme objednávat nějaké tojtojky a nebyla tady voda nic, jo, tak dneska je to tady pódium pěkné kryté a tady to zastřešení, takže myslím si, že pro ty návštěvníky je to celkově jako lepší. No. Yeah.